Příběh limonádového Joe je notoricky známý. Odehrává se na divokém západě. V místním baru se scházejí kovbojové, honáci dobytka i různí dobrodruzi a podnikavci. Proudem teče nejen whisky, ale samozřejmě také známá Kola Lokova limonáda. Limonádu všem! Ale jenom Kola Lokovu, přátelé! Před padělky se varuje! My sledujeme jenom čistou zábavu, protože si myslíme, že nejlepší divák je smějící se divák. No a to je naše kredo. Pro obnovený divadelní soubor Tyl je to v pořadí druhé představení. Tentokrát ale rychnovští ochotníci nasadili laťku hodně vysoko. Pozvali si totiž živou kapelu, která celé divadlo doprovází. To zpívání má svoje úskalí, protože když je kapela naživo, tak sem tam něco zahapruje, ale jinak se to dá, no. Všecko je otázka cviku. Limonádový Joe je muzikál. Nechybí známé písničky, ale ani rvačky, přestřelky, pistolnické souboje. Vzduchem létá nábytek, přesně tak, jak se na divoký západ sluší a patří. V hlavní roli Slávka Kašparová a Petr Hlávka. Je to skvělý, protože jako dostat takovouhle roli, to je obrovská čest pro herce. Tato hra je obrovská kláda, jak se říká, a tady prostě víc k tomu už není co říct, prostě je to super. Ochotníci limonádového Joe zkoušejí už půl roku. Tohle jsou záběry z první kostýmované zkoušky. Premiéra se blíží a tak není divu, že režisér Josef Koráb sem tam zvýší hlas. No! A v tom momentě skončí kapela, vy se leknete, spadnou vám klobouky, vy tady skončíte a vyhodíme je a jede náš. Jo? Jestliže v Limonádníkovi byly původně, bylo 8 písniček, u nás je 14 těch písniček. Znám divadla, který dělají 6, ale my jsme to obnovili, my si s tím textem pana Jiřího Brdečky, já ho považuji za absolutní vrchol, komedie, parodie, hrajeme a myslím, že vzniklo velmi zajímavý kolektivní dílo. Pane whisky and soda. Whisky and peps, vole! Super cloubáka! Tak je to krásný text. On to je takový Ivan Čurovský text. Tam jsou určité věty, tam jsou tak úžasné, že moc se mi to líbí. Ten Brdečka skutečně byl velice talentovaný pán a je škoda, že toho nenapsal víc. Tohle divadlo rozhodně stojí za to vidět. Možná vás samotné překvapí, jak dobří jsou herci v Rychnově. Premiéra je naplánovaná na čtvrtek 12. listopadu v Pelclově divadle.